živá a zdravá. Takže tak, to by bylo takový room tour po mém květinářství. A co tě vedlo k tomu udělat květinářství? Hele, já mám víc věcí, které pro vás chci udělat. Není to jenom květinářství, ale tohle byla první věc, kterou jsem řekla, že otevřu, že to bude takový jako startup můj první, protože já miluju kytičky. Moje mamka měla květinářství a já jsem vždycky prostě od malička s ní tam vázala kytičky a byla jsem tam s ní. A miluju, jak to prostě voní, jak to vypadá, prostě květina otevírá srdce ženy, odemyká, jak se to říká. Takže já když jsem přemýšlela, co jako první vám představím a co jako první úplně zrealizuju, protože se můžete těšit na spoustu dalších věcí, tak to byly právě květinářství. To oblečení je tvoje, to oblečení je Bohoušových rodičů, je to Bohoušový maminky, že vlastně tady všude je krásné taky oblečení, které si taky můžete koupit. Tak dneska můžete dorazit na oblečení, je dneska 30% sleva, to jsem vám chtěla říct. Kolik stojí voskované růže? Hele, jedna ta voskovaná růžička je za, teďka se nechci, myslím, že 210. 210 je voskovaná růžička. Děkuju moc krát za, to je taky něco novýho, co to je? Jsou za 210, ale je to fakt tím, že ty růžičky fakt vydrží 2 roky, když je vynda, no já vám je dám z vody, vy se doma už vody nedáváte, necháte normálně bez vody a fakt vám 2 roky vydrží. Já jsem je doma měla sama taky, dřív jsem je dostala k 15, a měla jsem je doma hrozně, to vypadá jak čokoláda, jsou krásný. Takže obchod je Bohoušových rodičů. Oblečení je Bohoušových rodičů, který tady mají oblečení, já tam teda taky mám pár kousků, co jsem kupovala, ale většina z toho je Bohoušových rodičů, Bohoušový maminky, tohle to je, a moje je tady vlastně květinářství, který jsem vlastně si udělala já, a je moje. Takže tak, nám ve výzvě chybí poslední pistol na peníze, tak uvidíme. A tak, no. Kolik stojí červený medvěk? Máme 2 velikosti, jak vidíte, tak máme vlastně menšího a většího. Menší stojí 899 a větší stojí 1899. Jsou vlastně i s kamínkama posetý, že jsou na nich kamínky, že nejsou taky ty obyčejný, ale jsou na nich všude kamínky, takže jsou krásně třpití a tamhle je ten růžový a já jsem do něj úplně zamilovaná. Doufám, že mi ho Bohuš na Valentína koupí. Kde to je? Máme obchod v Českém Brodě, vlastně na ulici Suvorovova 394, tady je hnedka vedle nás Pompo, takže pokud byste chtěli za mnou dorazit, já jsem tady dneska až do 5, tak se za mnou klidně můžete stavit, u vás třeba nějakou kytičku, nebo pro fotku, nebo pro nějakou svíčičku, máme i takovýhle malinký doštomín. Hlavně ze svíčky úplně. To tak hezky voní. Takže máme tady i svíčičky. Ahoj, zdravím všechny. Tak co by vás zajímalo, povídejte, přeháníte, ptejte se. Od květinářství, takže já jsem s ní od malička vázala kytičky, jsme vázali třeba na svatby do naší restaurace, kde pořádáme svatby. Tak když jsme vázali tam, tak jsem vlastně vázala kytičky. Řekla bych, že mi to docela jde. Nic pochválit, ne. Ale hrozně mi to baví, takže tak. Vlastně takhle na začátku tady teďka budu já. A potom, co vlastně pro vás otevřu ještě další věci, které mám v plánu, tak tady pak bude asi někdo jiný občas, ale já tady furt budu, protože jak jsem říkala na začátku, já tady Flowers beru jako takový své mimčo, který jsem si jako vybudovala jako první věc, takže
jsem na sebe jsem v tomhle tom hrozně pyšná, že jsem to zvládla. Kde si jsem v Českém Brodě v Teddy Flowers Suvorovova 394 a jsem tady dneska až do 5 hodin, takže se zastavte. Jinak jsme tady každý všední den od 9 do 5 a v sobotu od 9 do 12. Takže za náma kdykoliv můžete zastavit. Teda v... Na Valentína tady samozřejmě budu, v pondělí taky budu kát, ve středu tady nebudu, protože mě ve středu čeká operace, takže ve středu tady nebudu, ale nevím, jestli ve čtvrtek, to nechci úplně slibovat, jakože taky egoista, zase nevím, jestli jsem, ale v pátek už tady určitě budu, to už bych měla zvládnout tady být, takže se na Valentína určitě zastavte, protože tady na Valentína budeme, budu tady já, bude tady na Valentína i Bohouš, takže se s námi můžete vyfotit, popovídat, cokoliv si budete přát a zastavit se za náma. Budeš mít někdy cukr? Jasně víc. No já jsem si říkala, jako můj nápad, když vznikaly v mojí hlavě jako nějaký nápady na to, co chci jako udělat za projekty, protože jich mám v hlavě docela dost, tak já jsem si říkala, že si chci udělat všechno, abych nemusela chodit nikam jinam. To zní teďka jako hrozně to, ale že jednou chci mít udělanou, aby každá věc z toho, co já potřebuju, tak byla jednou moje. Miluju kytičky, takže prostě jedno z toho byly kytky. Pak máme další věci, které holky potřebujeme. Potřebujeme nechty, potřebujeme vlasy, potřebujeme nevím co, kosmetiku, obočí, řasy. Takže to je takový další věc, která... Doufám v to, že to vyjde. A uvidíme. Každopádně nevadí. Nesplnili jsme tu... jednu pistol s penízkama, tak si dáme do výzvy, nebo co tam dáme, necháme tam tu pistol, necháme tam poslední 2 minuty pistol s penězma a potom ji když tak vyměníme. Děkuju moc krát Tince za růžičky. Uvidíme, jestli to splníme nebo ne. Kdy bude další díl Amoru? Další díl Amoru bude, myslím, že nějak na začátku března. Děkuju moc Týnce za 66 růžiček. Děkujem. Necháme tam poslední 2 minuty pistol na peníze a pak ji když tak změníme na něco jiného. Uvidíme. Ladu ostřej se. Myslím, že by mi slušely tak krátké vlasy. No to teda nevím. Takovýhle vychytávky. V dnešní době si uděláte jakoby, nejsem, jako mi se to líbí, takový lehký úplně jako, ale miluju dlouhý vlasy, takže to úplně neprojde. Jsem v Českém Brodě. Jaká operace čeká? To se dozvíte již brzo na mém Instagramu a YouTube i zde na TikToku. Ještě vám to neřeknu. Můžete hádat, co můžu vám říct, že jdu do AB kliniky, to moje klinika, která má moji plnou důvěru, nikam jinam bych na žádný zákrok nešla, protože se o mě starají krásně celou dobu, co se s nima znám. Takže... Takže tak. Jsem v Českém Brodě. Já vám neřeknu, na co jdu, na to si musíte počkat. Chodím tam lidi, jo, chodí, teď je polední pauza, ale chodí jinak. Nebo jakoby není polední pauza, ale je 12, tak jsou asi většina lidí na obědě právě. Jsem v Českém Brodě. Co
co je to Amor? Amor je seriál Lukáše Raymona a Honzy Bendíka, ve kterém hraju Honzovu přítelkyni. Počkejte. Dobrý den, máte přání? Nemůžu se podívat? Můžete, mrkněte, určitě. Ještě jsem ani nevlezla. Ne, mrkněte. Já se drám. Já to za chvilku zapnu.